Zdravím vás ze své dovolené a jakožto správný člen Hopsej.cz jsem si vzal s sebou na dovolenou trampolínu. A jaké bylo moje překvapení, když jsem ji začal vytahovat z auta a zjistil jsem, že opodál už jedna trampolína stojí. A proto jsem si říkal, že to bude úplně super příležitost, abych vám ukázal, jaké jsou rozdíly mezi trampolínou Berg a těmi levnými trampolínami, které koupíte v supermarketu. Tahle moje trampoška má nějaké 3 roky. Jezdí po akcích, takže jako dostala taky docela zabrat. Tahle trampoška, OK, je starší, jo, má už prý nějakých 4-5 let, ale prostě je tam jasně vidět, co, jak bude prostě vaše trampolína vypadat v podstatě jako po roce, pokud si koupíte opravdu hodně levnou. Ty základní rozdíly, když se takhle na to podíváme, jsou kvalita hlavně toho límce, jo. Tady když se podíváte na tenhle límec, hodně přesahuje po celý dílce. Tady prostě drží, jsem to ještě nedomontoval, jo, ale opravdu na poctivých gumách. Takže víte, že prostě ty děti se tam nedostanou, jo, a když to tady zvednu, tak musím udělat tohle, abych se dostal k pružinám, jo. A tady, když vám to otočím, tak ten límec opravdu je takhle tlustý, jo. To znamená, že i po několika letech skákání se vám nestane to, že vám to pouhej vítr ty pružiny odhalí a že hrozí, že do toho ty děti spadnou, jo? Prostě tohle to pořád zůstane tvrdý, i když se vám to spuchří, i když to ztratí barvu, tak pořád to bude ty pružiny krýt. A no, to je ta důležitá část bezpečnosti, jo? Pak vchod. Tohle je super vynález, protože když do toho děti nalítnou, tak skrz neprolítnou, ale nespolíhá to jenom na nějaký zip, který budete zapínat děti do toho skáčou, zip se časem roztrhne, to je prostě jasný. A pak máte prostě díru v ochranné síti, což je fakt super, když máte děti, které jako o tom neuvažují a vylítnou prostě tou dírou, jo? Takže to je další důležitá věc. Už jenom když jsme těma dvěma trampolínama šoupali, ano, tam má menší průměr, ale jakoby cítíte ten rozdíl hmotnosti, jo? Že tady prostě ty tyče, všechno to prostě je kus materiálu. Tamhle to jsou takové tyčky s mnohem menším průměrem, tím pádem je to prostě mnohem chatrnější, i při skákání se to vlastně víc hejbe a dělá to větší randál. Vidíte, jak tam jako způsob uchycení vlastně nahoře té sítě, takže prostě časem se stane to, co se tamhle stalo, že vám z toho prostě trčej jenom tyčky a není to úplně ideální. Když si šáhnete na tu síť ochranou, jo, tak je to jako i na omák prostě mnohem lepší materiál než tahle ta síť tady, jo. Tady je krásně jako vyšporovaná a je pružná. Tohle je prostě horší kvalita a proto se není čemu divit, že se tudy můžete koukat ven. No, tady je ten zip, o kterém jsem mluvil. Celkově... Dobrý, mluvím, skončil se o bezpečnosti, jo. Ale to... OK, řeknete, to je estetika, když se k tomu budu chovat dobře, tak to třeba vydrží díl, to je pravda. Ale co neovlivníte tím, jak se k tomu chováte, je vůbec pocit samotný z toho skákání. Já když tady budu dělat jenom tenhle ten základní pohyb, jo, tak prostě nemám žádný odpor a najednou narazím. Jo? To prostě člověk musí vyzkoušet, že si vyzkouší ty dvě plátna. A to není jako tím, že je 5 let stará, jo? Já jsem na těchto trampolínách skákal, i když byly fungl nový. To je prostě daný tím, že to plátno prostě méně pruží a ty pružiny jsou méně kvalitní a jejich méně taky, jo. Ale prostě jo, tím pádem to ani není tolik zdravý, protože jednak to není tak příjemný, protože dole najednou je to zastaví, žádný odpor a zastaví. Není to vůbec příjemný, skáčete méně, já zkusím schválně, třeba to pak srovnáme. Skáču prostě nějaký základ a cítím, že dole to najednou cukne, jo? Vlastně vole, tak to je hodně nepříjemný. Zkusíme za to, ale bojím se ho! Jo, už jsem zvyklý na svoji výšku a tady prostě se málem zabiju. Pojďte se ještě podívat na pružiny. Tady jsou takhle kratoučký pružinky, malinkatý. Pojďme se podívat sem. Když to uděláme, já už to vydělám. Máte tady dvojnásobný počet pružin úplně jiný dílky. To vás hází úplně jinak. Jo? Tady když si vejdu dovnitř, tak prostě
od začátku tam cítím ten odpor a dole to plynule prostě mě to zastaví a hodí zpátky pořád stejným odporem. Takže je to mnohem příjemnější, nebudu mě z toho bolet záda, no, to je co jiného. Zkusím úplně ty základy, jo. Jenom, já doufám, že tam bude vidět, samozřejmě bubu je nadšený z jiných vzdáleností, jo, ale když zkusím menš, tak prostě tady máte úplně jiný potenciál. A pořád dole necítím, že by mě to zastavilo, jo. Jo, tady prostě když jde na zadek, tak mě to neláme záda. Prostě pak, když si chcete užít zdravý skákání a užít si to, aby vás nebyly záda, anebo pak, když to máte opravdu na nácvik nějakých sad, tak si připlaťte za kvalitnější pružiny, za kvalitnější trampolínu, za bezpečnější trampolínu a hlavně trampolínu, která vám dlouho vydrží. Kdyby cokoliv, kdybyste se chtěli poradit, tak napište na hopsej.cz, na Facebook nebo na webu. Rádi vám poradíme s výběrem. Máme tam super trampolíny, které jsou zakopané zároveň se zemí, takže nekazej ráz zahrady, jsou tiší, ušetříte peníze jednak za nákup sítě, jednak za případnou výměnu sítě po letech. Jo? Doporučujeme, rádi poradíme a do té doby užívejte léta. Ahoj, já jdu skákat na tuhle.